Ještě než začneme, rád bych vás poprosil o jednu maličkost. Usilovně se snažím dosáhnout milníku 1000 odběratelů. Čísla, které pro mě má skutečně velký význam. Klikněte prosím na tlačítko odebírat. Je to jen jedno kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace k tvorbě dalších videí. Moc vám děkuji. Řekli, že je to jen test. 3 hladoví vojenští psi. Žádná ochrana, žádný psovod, žádný únik. A ji ani jejím jménem neoslovili. Prostě ji dovnitř strčili a smáli se. Roztrhejte to však na kusy. Ale v okamžiku, kdy pes vykročil vpřed, vrčel, kroužil s obnaženými zuby. Stalo se něco, co nedokázali vysvětlit. Agrese ustala, vrčení utichlo a během 60 sekund stejná zvířata, která používali jako zbraně, seděla u jejich nohou, jako by ji vždycky znala. Protože nebyla jen návštěvník, nebyla uchazeč, nebyla chyba. Byla to Navy Seal, o které si mysleli, že ji zlomí. A dnes nejenže prošla testem, ale zrušila celý program, který ho vytvořil. Takže, než vám ukážeme, jak Navy Seal zkrotila 3 bojově vycvičené psy bez vodítka, povelu nebo jediného slova, zanechte komentář, kde na světě nás sledujete. Poté klepněte na like, klikněte na odběr a zapněte zvoneček. Protože tento příběh není o strachu. Je o plynulosti a o tom, co se stane, když smečka rozhodne, kdo skutečně vede. Vítr od vody byl v 6:30 ostrý a nesl slabou vůni soli a nafty přes vnější okraj základny. Zapomenutý výcvikový anex seděl na okraji útesu, odříznutý od hlavní námořní instalace dlouhým úsekem oploceného asfaltu a solí okousaného řetězového pletiva. Nebylo to místo, kde se budovaly pověsti. Bylo to místo, kde se pohřbívali. Před branou anexu zastavilo bílé neoznačené SUV, motor tikal. Žena, která vystoupila, neměla na sobě tanové turistické kalhoty námořní výzbroje, černé tričko s vlhkostí odvádějící pot, s rukávy srolovanými k předloktí a pár ošoupaných hnědých bot Alima, které zjevně prošly více než jednou misí. Neměla žádné insignie, žádný jmenný štítek, žádnou hodnost, jen černou kšiltovku staženou nízko přes tmavé vlasy a klíčenku s ID označenou dočasným povolením NAV Specvarkom. Pohybovala se jako někdo, kdo nepotřebuje představení. Z rohu psince se opírali 2 muži o povětrnostně zvětralý kontejner a kouřili. Jeden byl velký, ten typ velkého, který bez námahy vyplňoval dveře. S trojzubcem Seal na límci a úšklepkem přivařeným na tváři šťouchl druhého loktem a mluvil dostatečně nahlas, aby to slyšela. Ježíši, to je ta náhrada, co poslali, řekl s úsměvem. Doufám, že přinesla brnění nebo stroj času. Druhý muž bez nadšení zabručel. Roztrhejte to baba na kusy. Zamumlal a kývl směrem k psím výběhům za nimi. 3 vysoce pohánění Malinoisové se procházeli za plotem, hubení, rozrušení a neklidní. Nebyli cvičeni. Ne pořádně. Kdokoliv se zkušenostmi to viděl na jejich chůzi. Žena nic neřekla. Otevřela zadní část svého SUV a vytáhla jednu tvrdou krabici Pelikan. Neměla žádné označení. Nesla ji jednou rukou a prošla kolem mužů, aniž by zpomalila, aniž by jim věnovala uznání nebo pohled. Než dorazila k administrativní budce, už tam čekal 3. muž. Vrchní poddůstojník Shane Reeves, koordinátor K9 pro anex. Střední 40, opálený a s trvalým žouráním, které působilo spíše podezřívavě než přísně. Nenabídl jí ruku. Jste brzy? Řekl. Jsem včas, odpověděla klidně. Reeves si ji prohlédl jako mechanik kontrolující díl, který úplně nezapadá do systému. Zatím budete jen pozorovat. Žádný kontakt, žádná doporučení, pokud se nezeptají. Tohle není podpůrná pozice. Je to zdvořilost odval. Jste tady, protože se někdo nahoře zneklidnil. Jednou kývla. Reeves trhl palcem směrem k okraji dvora. Zdržujte se stranou. Pokud něco potřebujete, vyřídíte to přes mě. Krokla stranou, postavila svou krabici poblíž plotu a stála nehnutě. Ruce podél těla, vyvážená postoj. Jeden ze psů, ten největší, přestal pochodovat. Teď ji sledoval, tiše, s nakloněnýma ušima dopředu. Reeves sledoval pohled psa, čelist se mu napěla. Ta zvířata nemají ráda civilisty, řekl chladně. Cítí váhání. Neváhám, řekla. Ústa se mu zkroutila,
ne úplně úšklebek. Uvidíme, jak dlouho to vydrží. Tady nahoře nemůžete zapůsobit na šéfy životopisem. Tady nahoře rozhodují psi. Výcvikový dvůr už v 7 hodin ožil hlukem. Kovové brány cinkaly, boty dupaly po betonu. Někde za administrativní budovou někdo křikl pro vodítko. Psi odpovídali. Štěkání se odráželo od řetězového pletiva, ostré a vysoké, plné adrenalinu a nenaplněného očekávání. Zůstala tiše, stála těsně mimo centrální ohradu, notebook zavřený, ruce v kapsách. Žádné sluneční brýle, žádná sluchátka, jen ona na dvoře, která pozorovala. Vrchní Reeves dodržel slovo. Pouze pozorování. Měla podat písemnou zprávu na konci týdne a udržovat svou přítomnost co nejméně rušivou. Což samozřejmě znamenalo neviditelnou. Nevadilo jí to. Psovodové procházeli cvičeními s lanovou přesností. Vyvedení, ven, návrat, zadržení, kousnutí, uvolnění, návrat. Několik psů se předvádělo hladce, většina ne. Jeden mladý samec, hubený a zběsilý, byl potrestán za porušení pozice během prohlídky vozidla. Jeho psovod škubl vodítkem tak silně, že mu zvedl přední tlapky ze země, pak zakřičel korekci dostatečně nahlas, aby ji slyšel celý dvůr. Pes zakňučel, ne bolestí, ale zmatením. Dav se smál. Jeden hlas poblíž brány zamumlal něco o fajnšmekrech, co vždycky první selžou, psi i jiní. Nic nekomentovala. Nic si nezapsala, ale její oči zůstaly upřené na psa dlouho poté, co se ostatní odvrátili. Znovu se to stalo během cvičení s kousacím rukávem. Další Malinois, těžší, starší, nedostal žádné zahřátí a byl poslán přímo na stojícího figuranta. Pes v poslední chvíli zaváhal, nekousl, zamrzl. Psovod zaklel, otočil se a z frustrace hodil kousací rukáv přes dvůr. Pes se sklonil do nízkého dřepu a zíral. Ne na psovoda, ne na figuranta, ale na ni. To byl podruhé. Dopoledne napočítala 5 psů, kteří ji sledovali s nepřirozenou pozorností v okamžicích zmatku nebo stresu. Neohrožovali ji, prověřovali ji, jako by něco v jejím postoji, pachu nebo přítomnosti dávalo větší smysl než křičící muži z vodítky a ohlodanými rukávy. Nikdo jiný si toho nevšiml. Nikdo kromě možná toho největšího. Hnědý brute, kterému říkali Rex. Téměř 90 liber napětí zabaleného ve svalech a sotva krocené agresi. Celé dopoledne nebyl cvičen. Pokaždé, když se pohnula podél plotu, sledovali ji jeho oči. Ne dravě, ne nepřátelsky, zvědavě. Mladý psovod, zavalitý a přehnaně sebevědomý, se konečně potuloval, popíjel z hydratačního vaku. Vypadáš nervózně, řekl neformálně a přejel pohledem mezi ní a psem. Rex to cítí, všichni to cítí, zvířata nelžou. Otočila hlavu jen natolik, aby se setkala s jeho očima. Máš pravdu, řekla bezvýrazně. Nenežou. Mladík zamrkal, najednou si nebyl jistý, do čeho se pustil. Než mohl odpovědět, přes dvůr se ozval hlas. Dejme naší hostce šanci něco skutečně pozorovat, řekl vrchní Reeves, který kráčel z rohu s 2 staršími psovody v patách. Máme malý stresový test, který by mohl vyjasnit jakékoliv nedorozumění. Usmál se, ale nedosáhl mu do očí. Ostatní se zasmáli a právě tak věděla přesně, co přijde dál. Stalo se to rychle, ale ne tak rychle, aby to neviděla přicházet. Do 14:30 hodin byl dvůr vyklizen většinou mladšího personálu. Pár starších psovodů se zdržovalo poblíž psinců. Vrchní Reeves byl uprostřed, ruce založené na širokém hrudníku, postoj uvolněný, ten druh uvolnění, který přichází těsně před tím, než se něco ošklivého stane. Ukázal přes beton. Protože jste tady, abyste pozorovala, můžete klidně pozorovat něco skutečného. Slovo skutečný dopadlo jako výzva. Nehýbala se, nemrkla, jen poslouchala. Reeves kývl jednomu z ostatních, psovodovi jménem Stokes, bývalý Marine, který přešel k námořnictvu. Hlasitý, příliš se usmívající. Máme test, řekl Stoke. Neoficiální, ale respektovaný. Existuje déle než předpisy. Hůknul palcem k vzdálenému konci dvora. Dřív jsem to vedl, když sílové měli své psy, než se program stal měkkým. Několik mužů se zasmálo. 3 psy, pokračoval. Všichni s vysokým pohonem, všichni bojově prověření. Vstoupíte do výběhu. Bez vodítka, bez povelu, bez ochrany. Udržíte postoj, zůstanete klidní.
Dostanete se ven bez škrábnutí, projdete. Podívala se na něj bez emocí. A co když ne? Usmál se šířeji. Pak budete přesunuta. Pravděpodobně do USA, možná civilní přezkumná rada. Slyšel jsem, že najímají auditory. Reeves znovu vstoupil, hlas nyní tišší. Nikdo vás nenutí. Je to tradice, to je všechno. Malý kulturní test. Ukažte klukům, že nejste jen tady, protože vám někdo nahoře dlužil laskavost. Mírně otočila hlavu a skenovala psí deníky vyvěšené za branou. 3 psi, Zar, Ghost a Luka, všichni belgický Malinois, všichni označeni pro ukázku kousnutí, testování agrese a urgentní přikrmování dietní modifikace. Nebyli krmeni více než 36 hodin. Její hlas zněl tiše. Přesně. Kdo dokumentuje tuto evoluci? Reeves na ní zíral. Někdo natáčí? Bezpečnostní důstojník, veterinář v pohotovosti. Ticho, pak smích. Stokes předstíral, že vytahuje telefon. Nebojte se, dostanete sestřih nejlepších momentů. To se počítá, že? Neodpověděla. Jen pomalu a rovnoměrně vydechla nosem. Pak to řekla. Dobře. Pauza. Udělejte to. Následoval úder ticha. Ne respekt, ne obdiv. Zmatek, protože se nehádala. Nepostudovala, nepožadovala záruky. Prostě to přijala. Stokesův úšklebek na okamžik zakolísal. Reevesova čelist se zachvěla. Nebyli připraveni na to, že řekne ano, ale ona už znala pravidla. Ne ta napsaná, ta skutečná. Ta, která žijí pod modřinami a zlomenými kariérami. Ta šeptaná v místnostech, které nikdo nenahrává. Šla za nimi k zadržovacímu výběhu. A za plotem už psi čekali, pochodovali, hladoví, sledovali ji tak, jak to umí jen zvířata. Ne slabost. Pro něco, co poznali a nedokázali vysvětlit. Výběh byl čtvercový, 20x20 stop, obklopený 12 gauč řetězovým plotem a vystuženými ocelovými sloupky v každém rohu. Uvnitř žádné překážky, žádný kryt, žádné vybavení, ale zbytá nerezová nádrž na vodu, poloprázdná a 3 prázdné misky na krmivo. Stála venku před branou, zatímco psi byli jeden po druhém vedeni dovnitř. Zar, dlouhonohý, 85 liber, hyperfokusovaný s neblikajícím pohledem. Ghost, s bílou hrudí, soudkovitého těla, jizva přes čenich z předchozího kousnutí. Luka, nejmladší z trojice, ale nejnepředvídatelnější, známý svými nepravidelnými sledovacími vzorci a náhlými přesměrováními, nervózní, ostražitý, hledající cíl. Všichni 3 byli bez vodítka, než se brána za nimi zajistila. Uvnitř žádní psovodi, jen ona. Zámek cvakl na vnějším západkovém mechanismu brány. Vrchní Reeves se polovičatě ušklíbl a zavolal přes řetězové pletivo. Máte 5 minut. Vylezte ven z kůží a možná vám dovolíme napsat vaši malou zprávu. Tentokrát se nikdo nesmál. Slunce už zapadalo. Dvůr stichl. Jediným zvukem bylo škrábání drápů psa po betonu a jejich dýchání. Mělké, rychlé, hladové. Nehýbala se. Ještě ne. Její váha zůstávala vycentrovaná nad botami, kolena mírně pokrčená, paže uvolněné podél těla, prsty lehce zkroucené, ale uvolněné. Psi se přirozeně rozprostřeli, jeden vpředu, jeden na levém boku, třetí široce za ní. Nestabilní dynamika smečky. Nechovali se jako tým, triangulovali ji. Ne jako jediná hrozba, ale jako 3 jednotlivci reagující na zmatek, na hlad, na vyprovokovanou agresi. Zar byl první, kdo zavrčel. Ne vrčení, ne útočný signál, jen nízký valivý tón, který vibroval vzduchem mezi nimi. Neuhnula, nepromluvila, nenavázala oční kontakt. Psi čtou všechno. Postoj, dýchání, napětí svalů. Věděla, že nemá cenu vyzývat. Věděla, že nemá cenu se podvolovat. Místo toho se otočila. Pomalu, hladce, jen natolik, aby udržela boky v periferním vidění. Její srdce bušilo hlasitěji, než by si přála, ale držela ho na uzdě, kontrolovala dech, měřila každý nádech podle tempa vrčení. Venku z klece ji muži sledovali. Někteří se naklonili, doufajíce v krev. Jiní stáli zpět, ruce skřížené, snažíce se zamaskovat své nepohodlí. Stokes, samolibý cvičitel, si pro sebe zamumlal. Na co čeká? Roztrhají ji na kusy.
A pak se to stalo. Zar se vrhl. Ne úplně, jen falešný krok vpřed. Zuby vyceněné, hlava skloněná. Posunula jednu nohu dozadu, váha se nepatrně snížila. Nic agresivního, jen kalibrace. Odpověď. Ghost to zrcadlil zezadu. Jemné našlapování, testující její reakci na úleky. Žádnou jim nedala. Pak bez varování pomalu, kontrolovaně klekla. Jedno koleno na beton, ruce položené dlaněmi vzhůru na stehnech, hlava mírně otočená doprava, odhalující stranu krku. Tichý signál. Vidím tě, nejsem tvůj nepřítel, nejsem kořist. 5 dlouhých sekund se nikdo nepohnul. A pak Zar udělal něco, co nikdo nečekal. Přestal vrčet, očichal a udělal jeden opatrný krok vpřed. Reeves si pro sebe zaklel. Ghost a Luka drželi pozici. Už ne agresivní, ale nejistí. Žena nereagovala, nevstáhla ruku. Jen tam klečela a čekala. Všechno uvnitř výběhu se změnilo. Ne proto, že by je ovládla, protože se o to nesnažila, protože rozuměla jazyku, kterým skutečně mluvili. Jazyku, na který muži venku dávno zapomněli. Změna probíhala pomalu. Charova hlava se sklonila o další palec, jeho přední tlapka se klouzala po betonu, jako by se blížil k padlému spoluhráči. Ne kořist. Jednou, pak dvakrát očichal její otevřenou dlaň. Vrčení v jeho hrdle utichlo. Nehýbala se, nedotkla se, neodměnila. Prostě zůstala neutrální, přítomná, plynulá. Ghost teď kroužil šířeji, obcházel ji přes rameno, ocas stále vysoko, dech rychlý, ostře štěkl, jediný varovný tón a zastavil se 3 stopy daleko, hlavu nakloněnou. Vydechla. To byl ten okamžik. Ne teatrální, ne dramatický, jen puls vzduchu, který jim všechno řekl. Žádná hrozba, žádná panika, žádný falešný klid, autentická regulace. Luca byl poslední, kdo se změnil. Jeho tělo bylo stále napjaté, ocas stuhlý, ale už se nefixoval na útok. Oči mu těkaly mezi ostatními. Něco prastarého se mezi nimi odehrávalo. Rekalibrace. Dynamika smečky se neustále resetuje. Byly to organismy sami o sobě, vyvažující postoj, energii, hlas, pach. Nechala je to vyřešit, nezasahovala. Ghost se pohnul první. Krok vpřed, uši stále ostražité, ale už ne přitisknuté. Přistoupil z její levé strany, očichal její odhalenou paži, pak si sedl, ne podřízeně, ale zarovnaný, jako by se sám rozhodoval. Dav venku téměř stichl. Někdo si zaklel, jiný zavolal. To nic neznamená, psi jsou takový divní. Ale muži si už nebyli jistí, protože nikdo z nich neviděl Ghosta sedět pro cizince, zvláště ne po deprivaci potravy, zvláště ne po agresivním tréninku. A pak přišel Luka. Rychlý a lehkonohý. Prošel kolem ní, vrátil se, pak se zastavil vpředu. Nejmladší z trojice, ten, u kterého si mysleli, že je nejméně pravděpodobné, že se podřídí. Znovu otočila hlavu, odhalila krk, poskytla prostor a Luca se uklonil. Jedno mělké naklonění hlavy, váha vpřed, ocas klesl jen natolik, aby narušil linii. Pak si sedl. 3 psi, žádné vodítka, žádné příkazy, žádné nástroje, žádná bolest, jen přítomnost. Jen žena, která nekřičela, neudeřila, ani nemrkla a nyní seděla uprostřed tiché formace toho, co kdysi nazývali nekontrolovatelnými aktivy. Pomalu vstala. Jeden pohyb, žádný úlek. Pes zůstal sedět, klidný, ostražitý. Otočila se k bráně a podívala se přímo na náčelníka Reevese přes pletivo. Její hlas nestoupal, nemusela křičet otevřete to. Reeves se nepohnul. Stokes byl zmrazen, zámek visel zbytečně. Moc na dvoře se tiše, úplně změnila. Protože ti 3 psi si právě vybrali a ani jeden z nich si nevybral muže mimo plot. Nečekala, až se brána otevře. Prostě tam stála, klidná, obklopená 3 psy, kteří právě přepsali vše, co si cvičitelé mysleli, že vědí o kontrole. Muži venku zírali. Ani jeden nesáhl po zámku, ani jeden nepromluvil, takže se otočila, znovu klekla, poklepala rukou na stehno. Zar vstal a přistoupil. Odpoutala mu karabinu z obojku, držela ji v dlani a znovu vstala. Pak šla k bráně a zevnitř zvedla závoru. Klidně, jako by odjakživa věděla, že z její strany není zamčená. Panty zavrzaly, když se otevřela.
Ghost a Luka zůstali uvnitř ohrady, seděli, nehnutě. Zari následoval ven. Nebyl dán žádný příkaz. Napříč dvorem se rozhostilo ticho. Takové, které roste jen tehdy, když každý přítomný muž ví, že právě viděl něco, čemu ještě nerozumí. Stokes vypadal otřeseně. Náčelník Reeves vypadal bledě. A pak se ozval hlas, ne její. Počkejte, řekl jeden z nejtižších cvičitelů, technický poddůstojník jménem Glenn Roy, třicátník, tichý, jeden z mála, kteří se dříve nesmáli. Mžoural na ní, jako by se snažil vybavit si vzpomínku z let dávno minulých. Pracovala jste dříve s Dozerem? Zeptal se náhle. Uprostřed kroku se zastavila. Roy pokračoval, nyní opatrně. V Helmondu? Nebyla tam ženská cvičitelka připojená k Task Force Iron Hand? Nazývali ji Juliet 5 nebo něco takového. Ona a její pes zachytili trojitý útok, než k němu došlo. Zachránili celou hlídku. Žádná odpověď, ale ani to neodmítla. Roy se podíval na psa, který stále seděl uvnitř ohrady. Proto vás poslouchají, zamumlal. Nejste jen cvičitelka, jste ta cvičitelka. Jeden z ostatních mužů se nejistě podíval na Reevese. Myslel jsem, že je tu jen na zlé přidělení. Je, odsekl Reeves, ale ostrost v jeho hlase praskla. Je to SEAL, řekl Roy pomalu, s pochopením. Nebo to byla společná rotace SOCOM. Stokes udělal půlkrok zpět. Děláte si legraci, konečně promluvila. Ne, řekl. Ne. Roy se podíval na ostatní, pak na ohradu, pak zpět na ní. Proč jste nic neřekla? Protože psi nezajímá, co jste udělali, řekla. Jen to, jak se teď chováte. Další dlouhá pauza. Pak se Reeves otočil a bez slova odešel směrem k administrativní budově. Ramena napjatá. Nešla za ním. Šla zpět k lavičce, kde ležela její pelikan taška, sedla si, odpoutala karabinu z opasku a položila ji vedle sebe. Ne jako trofej, ale jako nástroj. Vyčištěný a připravený. Za ní bylo v ohradě stále ticho. Psi se nepohnuli a poprvé toho dne neměl ani jeden muž v týmu co říct. Do 17 hodin bylo na dvoře opět ticho, ale ne obvyklým způsobem. Ne konec dne. Ne tlachání při střídání směn. Bylo to ticho, které následuje po odhalení. Ten druh, který se usadí, když něco hluboce známého, ale dlouho ignorovaného, konečně dostane jméno. Volání k velení již bylo učiněno. Nepodala ho ona. Ani náčelník Reeves. Byl to technik Roy, kdo se vzdálil a kontaktoval regionálního koordinátora dohledu nad programem psů. Tiše, klidně, bez fanfár. Do 18 hodin přijela po servisní cestě 2 neoznačená vládní vozidla, vystoupil z nich velitel poručík Harlon Stokes, důstojník pro dodržování předpisů regionálních EM2TVD, námořních speciálních válečných sil a civilní zástupce z Úřadu pro vojenský veterinární dohled. Nejprve nekladli žádné otázky. Prostě obešli obvod, prohlédli ohrady, otevřeli denní záznamy, nahlas bez komentáře přečetli jídelní plány. Jedna miska s vodou byla prázdná. 2 další byly hodiny suché. Záznamy na clipboardu ukazovaly psy zaznamenané jako nakrmené, zatímco stále označení pro dokrmení. Civilní veterinář našel tréninkový obojek s elektrickým impulzem, který nebyl schválen podle předpisů NS2TV od roku 2020. Byl uložen v osobní tašce cvičitele. Nikdo se k němu nepřihlásil. Pak si prohlédli záznamy. Reeves si nebyl vědom, že jedna z kamer na dvoře, starší, zrnitá, ale funkční, částečně zaznamenala událost v ohradě. Bez zvuku, ale dost na to, aby ukázala 3 vysoce motivované psy, vypuštěné bez vodítek do uzavřeného prostoru, následované osobou bez ochranného vybavení. Sledovali, jak psi krouží, sledovali, jak klečí, sledovali, jak zvířata jedno po druhém sedí. Velitel poručík Stokes nic neřekl, jen zavřel notebook a podíval se na Reevese. Kdo to autorizoval? Reeves neodpověděl. Stokes se obrátil na ostatní. Byla to součást oficiálního tréninkového cvičení? Stále ticho, dokud Roy neodkašlal. Ne, pane. Bylo to rámováno jako tradice. Slovo viselo ve vzduchu jako špatný zápach. Tradice. Civilní veterinář si tiše dělal poznámky. Poznámky, které spouštějí audity, spouštějí inspekce,
spouštějí federální obvinění. Před soumrakem byl Reeves zbaven povinností v ohradě kvůli probíhajícímu vyšetřování. Stokes nařídil okamžitou operační pauzu na veškerou práci s kousáním a fyzické zátěžové testování. Stokes nezvýšil hlas, neházel obvinění. Nemusel. Pravidla už byla porušena. Zbylo jen papírování. Co se týče jí, nebyla vyslýchána. Ani chválena. Stokes jí jen jednou kývl směrem, jako by říkal, už to vidíme, postaráme se o to. Opětovala kývnutí. Nic víc, nic míň, protože nikdy nešlo o to být viděn. Šlo o psy a ti konečně dostávali to, co jim bylo odepřeno. Mohla odejít, nikdo by ji neobvinil. Do rána jí velení tiše nabídlo odchod. Formální ukončení přidělení, cestovní rozkazy zpět do Virginie, krátký debriefing a žádný záznam o incidentu v jejím osobním spisu. Jen čisté odpojení od špinavé situace odmítla. Nežádala o prodloužení, nepožadovala přidělení, prostě zůstala. Když dorazil nový dočasný koordinátor, poručík z Lacklandu s leštěnými botami a očima, které skenovaly právní miny, zeptal se jí proč. Proč se obtěžovat s ohradou plnou nepřátelství, špatných návyků a polotrenovaných psů, které už systém odepsal? Dala mu nejkratší možnou odpověď. Protože špatní cvičitelé zabíjejí lidi. To bylo vše. Ne pomsta, ne ego, ne odkaz, jen prevence. Do 2 dnů měla operační kontrolu nad interním harmonogramem programu. Ne prostřednictvím hodnostního jmenování, ale proto, že se nikdo jiný nepřihlásil a někdo musel začít věci napravovat. Začala psy. Časy krmení byly upraveny tak, aby odpovídaly cyklům metabolismu při práci. Žádné další přeskočené dny. Žádné zapomněli jsme. Žádné hazardování s varováními o dokrmení. Dále přišly protokoly odpočinku. Každý pes byl po 72 hodinách agitace vyřazen z kousacích cvičení. Lékařské příznaky byly přehodnoceny. Na její žádost byl přiveden veterinární behaviorista mimo pracoviště. Tiše, neoficiálně. Nikdo nenamítal. Už ne. Cvičitelé se těžko napravovali. Ti, kteří se jí vysmívali, přestali navazovat oční kontakt. Několik jich podalo tiché žádosti o přeložení, ale ostatní sledovali. Nejen psi, ji. Sledovali, jak klečí před každým kontaktem. Jak načasovala svůj dech s tempem psa. Jak pokládala otázky, na které si nikdo jiný nevzpomněl. Kdy přestal reagovat? Co se změnilo mezi cvičeními? Všiml si někdo modřin nad linií jeho tlapky? Nikdy nezvýšila hlas, nikdy nevytáhla hodnost. Učila tím, že dělala. A pokud si z toho nevšiml, nepatřil si sem. Jednoho rána našla nejmladšího psa, Luca, čekajícího u plotu, ocas uvolněný, oči jasné, žádné pobíhání. Žádná reaktivita, jen klid. Bylo to poprvé za několik týdnů, co pes přistoupil k cvičiteli bez napětí. A ačkoliv se neusmála, zastavila se a nabídla ruku. Přitiskl čelo na její klouby a zůstal tam. Do konce jejího 3. týdne už dvůr nehučel. Ne ticho kvůli strachu, ale soustředěný, měřený. Psi méně štěkali, rychleji reagovali, rychleji se zotavovali. Cítili jste to, ještě než jste vstoupili do brány. Ten téměř nepostřehnutelný posun v napětí. Tahání za vodítko už nebylo násilné. Pobíhání se zmírnilo. Agresivní cvičení přestala končit zmatkem. Některé dny nemluvila vůbec. Nemusela. Toho večera obešla kotce jeden po druhém, kontrolovala misky s vodou, zaznamenávala stav ležení, letmo se podívala na tréninkové záznamy, aniž by musela číst jména. Žádná tabulka, žádná svítilna, jen svalová paměť. U kotce Luka se zastavila. Mladý Malinois se stočil poblíž přední části, uši napjaté. Když ji uviděl, vstal, protáhl se a bez váhání přistoupil ke mříži. Otevřela ji. Žádný povel, žádné vodítko. Luka vystoupil, na okamžik se postavil vedle ní, pak tiše sedl, rameno se jí otřelo o lítko, jen kontakt, ne podřízenost. Přikrčila se vedle něj, prsty lehce spočívaly na jeho boku. Dlouhou chvíli nebylo co napravovat. Co opravovat? Žádné publikum, jen zvuk větru procházejícího plotem a stálý, rovnoměrný rytmus psa, který konečně dostatečně důvěřoval světu, aby byl v klidu. Podívala se přes dvůr. Obloha se stmívala, zlato se měnilo v modř.
Nad administrativní boudou se rozsvítilo jediné světlo, slabě bzučelo. V dálce několik ošetřovatelů dokončovalo poslední vybavení. Nikdo k ní nepřistoupil, ale jeden z nich, Roy, vzhlédl a jednou kývl. Opětovala to. Pak odvedla Luka zpět do jeho kotce, zamkla mříž a jednou se dotkla plotu. Ne z rituálu, ale z návyku. Ten druh, který si vybudujete, když jste něco nesli příliš dlouho na to, abyste to úplně odložili. Nemluvila, nezdržovala se. Prostě se otočila a šla zpět přes dvůr, boty tiše dopadaly na beton a zmizela v budově, když se za ní zhasla světla. Než odejdete, měly by být takové testy vůbec povoleny v elitních vojenských programech? Kdo by měl nést odpovědnost, když se tradice stane zneužíváním? A viděli jste někdy psa, který by někomu důvěřoval víc než svému vlastnímu psovodovi? Své odpovědi zanechte v komentářích níže. Čteme každý jeden. Poté klepněte na like, přihlaste se k odběru a klepněte na ikonu zvonečku, abyste nezmeškali, co zítra zveřejníme. A pokud vás tento příběh zasáhl, sdílejte ho. Pošlete ho někomu, kdo stále věří v tichou sílu, protože už teď byste měli vidět více našich videí, jak se objevují na obrazovce. Takže klikněte na jedno, pokračujte v sledování a zítra se uvidíme.